akumulační stůl na plechovky, pojme velký počet plechovek najednou, automatické třídění do dopravního pásu balicí linky. Úspora mzdových nákladů, zlepšení automatizace výrobní linky a tím zlepšení efektivity výroby. Plně automatický plnicí stroj se servopísty využívá plnicí kapacitu servořízení, přesnou přesnost a pohodlné seřízení. Rychlost těsnění může dosáhnout až 50 plechovek za minutu, vysoká efektivita výroby. Celý stroj má průhledný akrylový kryt, při otevření se automaticky zastaví, bezpečnější. Sběratelský stůl může mít jednoduchou strukturu, snadno se ovládá a používá. Strojní řada použitelná na všechny druhy omáček, nápojů s ovocem. Je to ideální plnicí zařízení pro potravinářský, denní chemický, farmaceutický, pesticidní a další průmysl.